Tomáš Rosický, ta hra bez něj bude asi vypadat jinak. V čem by měla být jiná, protože už jste hráli vlastně bez něj třeba v Litvě? Tak já si myslím, že tak jiná nebude, si myslím, že Tomáš je skvělý fotbalista, nevím, jestli jsme, si myslím, že mám budou fotbal, nevím, co tam dělat toho, takže je to škoda, že ho postihlo to zranění, ale říkám, že musíme hrát taky bez něj, ale my jsme to asi nějak tu měnili jenom kvůli němu, tak to nevím, to asi otázku spíš na trenéra. Jste poprvé na srazu jako hráč Bundesligy, jak se tam cítíte teda a jak vás to naladilo? To se mě spíš, takže to byla za dobrá roba, ale samozřejmě si tam na všechno zvykám a podle mě to bude určitě víc času než jenom dva měsíce na divadnici, takže já jsem s tím všem počítal a říkám, musím být prostě trpělivý, ale musím všechno hned, takže postupem času.